50, to je taky dobrá fotka, no. Tady toto s týpkem. Tady týpek, kámo, usnul herně jak p***a. Co ti jde? To je z Chorvatska, no. To je asi 6 nebo 5. Strašně divný fotky tady jsou, ty vole. Asi to smažu všechno. Bum, Annie má strašně velké engine na auto, taky víte o tom? Proto musíte hodně narazovat auto, tak ano. Nevím no, jestli můžu úplně tady. Hm, kdo šel jsem ino. Je to v pohodě. A nebo není, to nevím. Oh yeah. Takový stun vždycky o miniony. Ale kde ona je furt? Necháme jí přijít k nám. Oh my god. To je člověk, který exne flašku rumu třeba, jo? Nebo flašku vodky exne prostě. Chápete to? To prostě, kolik takových lidí znáte, vole? Si jak musíš být, vole, odolnej, abys tohle zvládl. To je jako extrém docela, no. Kvěčka mi pozbírám, řekni, dívej. Tak, vždycky počkám s tím kvěčkama, abych měl reset, víš co? Pojď. Kvadra? Není kvadra. Žijí to sebek? Vole, ty šuli ne. To bylo dobrý. To se mi líbilo. To kámo, teďka furt na, ale ten Facebook, ty jo. Vždycky se tam podíváš, tak tam jenom na tebe vyskočí příspěvek Babiše nebo příspěvek Pavla, vole, generála. A pod tím si, vole, nadávaj boomry prostě, no. To jsem p***al. Já měl stun. Pojď ty krávo jedna. Bum! My? Tak? Tak? Kšu. Pomaličku, v klídečku. Hůlčičkou do obliče. Dobře jsi to zaučil, no. Bum! Legendary! Si občas prokliknu na profil těchto komentářů, no ne asi kámo. Tam na mě prostě vyskočí na gauči snědej spoluobčan s vanou předekající okraj toho gauči a s nepřítomným výrazem. No jako, je to tak. Na make one shot. Prosím ne. Oh. Co dělám? Co ty děláš, ty vole, by mě zajímalo. No jo. Tady máš. Dej si, vole. To jsou klasický už ty Jarmila s profilovkou kočky, nebo nějaká Karen, co má na úvodce své hnusný parkanty a profil plný odkazů na Candy Crush? To bylo trochu krutý, ale asi pravdivý, no, řekl bych. Já mám kůla, mám kůla. Ne, já jsem ho neviděl toho čuráka. Já jsem ho chtěl nakombit, ale neviděl jsem toho zrovna. Nic, dáme klobouk další, no. Čest, práci, tu druh a kosa máte. Super. Líbí se mi jedna dívka, ona bydlí 12 km ode mě, studuje ve městě, kde ona bydlí. Já studuji na vesnici, prdli.
že ta šance se někde sejít je malinká, co mám dělat? Já nevím, chámo, a ví vůbec, že existuješ, ta holka? To je důležitý docela. To je low elo, tady to. Jakože hodně low elo. Hodně, hodně low elo. Potkáte se na plese, jo? Tak potkat se tam můžeš jako s hodně lidma, že? Ale to znamená, že mi někdo seješ vůbec. Tak já nevím, ty vole, tak jí napiš, no prostě. Ne? Napiš jí a bav se s ní, ne? Prostě se s ní bav, ty vole, a buď to nějak vyplyne, nebo to nevyplyne, no. Ty kréne. Jestli nevyhraje Andrej Babiš, tak se můžem balit a jít zpátky do Indie, nebo odkud jsme? Ta profilovka, kámo, to je úplně přesně to, o čem mluvil ten, vole. Tučňák, ty vole. Do Indie, nebo odkud jsme? Co jsi posral, ty vole. Co pentakill, ty vole. Asi pojedem do Indie už jinou. Ty na zájezd do Maďarska pojedem už. A teď jste se všichni resli venemi týmu. Já to zase odseru, vladivej. Všichni já mě naběhnou teďka. Ty pyro, a už mě vidějí ty kurva. Už jsem dašnul do zdi. No čurá. Co teď děláš, co? Bolí to? Auto tak tam letěl, no jo, je doma. Hele, tady delete všechny zmrdy. Zkusím to? Asi ne. A tak napadl jsem nějaký damage aspoň. Dobré, to by byly requesty. Už nemám žádný příběh, jsem asi našel jsem babu, kterou lubím. To byla ta, která tě vyhonila vedle toho týpka, se kterým chodila. Je to ona? Ne, to Inu? Ještě že tak, ty vole. Píčo Iron 1, let's go. Co je nářez, no. A tady Jalovi dala víc, nevím, čeká. Pohádkách přišel, no. Je to tak?